Tady mám úkol z matematiky pro šestou třídu, součinové čtverce. To je učivo, které se probírá v hejného matematice. Poté, co školy zůstaly zavřené, se šiřitelem vzdělání stalo internetové připojení. Díky němu teď učitelé komunikují na většině škol se svými žáky. Zadávají jim učivo k procvičování, posílají jim zajímavé odkazy, které mohou pomoci v pochopení látky. A také prověřit, zda školáci probírané učivo zvládli. Naši žáci jsou zvyklí využívat systém Moodle. A proto jsme to využili zejména pro žáky na druhém stupni a učitelé jim zadávají do připravených nových kurzů na každý den úlohy, které oni vyřeší, odezdají zpátky, už jim to opraví. Od tohoto týdne se ale základní škola Edvarda Beneše znovu otevře, a to pro děti rodičů, kteří musí zůstat v práci. Učitelé i vychovatelé se o ně budou starat od 8 do 17 hodin. Nepůjde ale o klasickou školní výuku. Děti se tady budou dozvídat informace spíš zábavnou formou a v omezeném počtu. Bylo řečeno vládou, že by to měla být skupina 15 dětí. Já jsem požádala magistrát, že by se mi to vycelí bylo po deseti, protože tady ty prostory jsou. Jednotlivé skupiny se nebudou v areálu školy potkávat. Podobně by tomu mělo být také ve čtyřech mateřských školách, které zůstanou otevřeny pro děti zdravotníků, hasičů, policistů, strážníků či pracovníků ve službách. Kateřina Geriková televize Polar Opava.